Kapitánův deník. Hvězdné datum 50239.42. USS Masaryk je na cestě k planetě Ktaris, aby prošetřil problémy v místní vládní struktuře. Tamnější premiérka Mezona Jal je podezřelá z předávání informací Dominionu. Dodatek. Stále se seznamuji s povinnostmi kapitána tohoto plavidla. Velení lodi je trochu jiné, než jsem očekával, ale... Počítači pauza. Dále. Promiňte, že ruším, kapitáne, ale blížíme se k systému Ktaris a říkal jste, že mě před začátkem jednání chcete seznámit se situací. Tak brzy, komandére. Omlouvám se. Přijdu za vámi za moment. Ještě jsem neprošel téměř žádné z těch provozních hlášení. A to je další věc, pane. Abychom zajistili hladký chod plavidla, potřebujeme ty rozpisy předat dál. Pokud souhlasíte, poručík Mendon je rozdistribuje do patřičných oddělení. No, nesouhlasím. Jsem přeci kapitán. A jste velmi dobrým kapitánem, pane. Nechte si to. Chci říct, že přeci musím všechna ta hlášení projít a odsouhlasit. Ale to právě není nutné. Stačí, když je přesunete sem, do přehrádky vyřízeno, a my už se o všechno další postaráme. Ale já chci vědět, co se na lodi děje. Musím přeci velet. Při vší úctě, kapitáne, když uvážíme specifika vašeho postu a diplomatický charakter této lodi, dílčí rozhodovací funkce nejsou v souladu ani v harmonii s celkovým charakterem kapitánova postavení. Případné relativně marginální výhody plynoucí z vašeho direktivního velení ani zdaleka nevyváží důležitost diplomatických rozhodnutí, kterým se má kapitán primárně věnovat. A teď, když mě omluvíte, budu na můstku. To jsem si myslel, že v diplomatických službách máme svůj vlastní jazyk. Flotilní hantýrka. Co to celé znamenalo, poručíku? Nejste tu o to, abyste toto řídil. No dovolte. Promiňte, kapitáne, ale myslím tím, že to bylo obsahem sdělení komandéra Laverny. A kdo podle ní má velet lodi? Ona do značné míry má pravdu. Velení flotil vás dosadilo na post kapitána především kvůli diplomatickým schopnostem, abyste reprezentoval. Běžný chod lodi je v kompetencích prvního důstojníka. Chápu, ale kapitán by měl velet. Však vy budete. Velká rozhodnutí jsou vždy na kapitánovi. A je jich hodně? Někdy nějaká jsou. Kapitáne, jsme na orbitě Ktarisu. Děkuji, komandére. No, a už zas nemám čas. Ale co se všemi těmi reporty? Vidíte, budem tam líp. Kapitáne, jsme na parkovací orbitě Ktarisu. Předpokládám, že se budete chtít spojit s vládními představiteli. To počká, komandére. Pane, myslela jsem, že převážnosti Změno Alfa, prosím, opuste můstek. Ano, pane. Nastal čas na náš briefing. Jak víte z tajné zprávy, podle našich zpravodajců, premiérka Mezona Jal předává informace Dominionu. Nevíme, jak dlouho, ani kolik informací stihla vyzradit. Co víme je, že ji musíme zarazit. Proto nechápu, nač ještě čekáme. Ktaris je velmi váženým členem federace. Fakt špionáže na nejvyšších místech by mohl vést k celoplanetární paranoje. Veřejně musíme uvést jiný důvod, proč premiérku z funkce odvolat. A máme nějaký? Ano, ukázalo se, že Mezona Jal má milence. To snad ani u politika není trestný čin, ne? To ne,
Ale fakt, že mu obstarala teplé místečko ve správní radě planetárního kosmodromu, už je. Na Zemi se tomu říká přidělování trafiky kamarádů. Velmi správně, poručíku. To je tedy opravdu náhoda. Máme na to nějaký důkaz nebo svědka? Zatím ne, ale budeme mít. Svědkem bude tady komandér. Prosím. Vezmete si týden dovolené a ubytujete se v hlavním městě Ktarisu. Dělejte si tam, co chcete. Důležité je, že až se vrátíte, budete mít připravené materiály, které potvrdí, že jste během svého volna objevila závažné důkazy o korupčním jednání premiérky Jal. Podvržené důkazy, kapitáne, to po mně nemůžete chtít. Vy mi zřejmě nerozumíte. To je rozkaz, komandére. Vyšší zájem. Snad jsem vám vysvětlil, že musíme Mezonu Jal z funkce odvolat. Je velmi pravděpodobné, že se dopustila velezrady. Já vím a ujišťuji vás, že beru bezpečnost federace vážně, to jen ten způsob. Taková už je služba veřejnosti. Vy rozumíte lodi, já zase politice. Odchod. A Laverno? Užijte si dovolenou. Na Ktarisu je prý v tomto období krásné počasí. Deník prvního důstojníka. Přes značné vnitřní pochyby jsem splnila kapitánův rozkaz. Krátce po zveřejnění kompromitujících materiálů byla premiérka Jal odvolána z funkce a parlament Ktarisu ji vydal do vazby pro podezření z korupce. Ačkoliv vím, že její skutečné zločiny jsou vážné, jen těžko se smiřuji s tím, že se mi falešně obvinila z věcí, které nespáchala. Nikdy nezapomenu na její výraz, když jsem v sále sněmovny přečítala své vykonstruované svědectví. Rozhodla jsem se, že ji musím aspoň jednou vidět o samotě, tváří v tvář. To jste vy? Komandér Laverna, že? Můžu mít osobní otázku? Co vám za to slíbili? Latinium nebo snad povýšení? Jen by mě zajímalo, zda jste strůjce nebo loutka. Jak se opovažujete? Jednání nebylo správné, uznávám, ale bylo nutné. To vy jste zradila svůj svět i federaci. A pro co to bych se snad měla ptát já vás? Takže loutka. Pak je mi vás líto, komandére. Nerozumím. Předpokládám, že vám kapitán Pargimils nařídil vznést proti mně falešné obvinění. Rovněž předpokládám, že jako důvody uvedl nějaké vznešené cíle o potřebách většiny, o nutnosti utajení mých skutečných zločinů. Ale my máme důkazy o vašich skutečných zločinech. Pracujete pro Dominion. Tak to se s vymýšlením příliš nesnaží. Mám vám snad věřit, že jste nevinná? Já nečekám, že mi uvěříte, komandére. Ale povím vám jedno. Jestli chcete vědět, o co tady doopravdy jde, podívejte se do materiálu o obraně soustavy a pak do programu mojí strany. A zároveň sledujte, zda jako nový premiér bude zvolen někdo ze stávající koalice. To je snad jasné, máte přece většinu. Chcete mě tady zmást a hrát na moje svědomí? Ale no tak, pár minut vyšetřování vás nezabije, komandére. Nebo se snad bojíte, že objevíte něco, co by se vám nemuselo líbit? Já se nebojím ničeho. Přiletěli jsme k Ktarisu pomoct od hrozby a tou hrozbou jste vy. Pomohla jsem dobré věci. Lžete, Laverno. Nejenom mě, na tom nezáleží. Lžete sama sobě. V mojí branži je to normální, ale od důstojníka flotily bych čekala víc. Už vám nemám co říct. Kapitán je ještě na povrchu? Ano, madam. Právě připravuje ceremonii jmenování nového premiéra. Náš kapitán. Ano, každý členský svět federace má sice samostatnou vládu v čele s premiérem, jmenování však provádí buď prezident federace, nebo v zastoupení pověřený diplomat. Kapitán Pargimils má tento stupeň pověření. Páni, a kdo byl jmenován? Podle mých informací Koresnel, nezávislý ekonomický poradce. A současná koalice nenavrhla náhradu za Mezonu Jal? No, navrhla, ale kapitán ho odmítl a rozhodl se vzhledem k vládní krizi jmenovat úřednickou vládu v čele s nezávislým premiérem. Proti vůli sněmovny? Jako zmocněnec federace má tuto pravomoc.
by měla pravdu. Madam? Víte co, poručíku, přijďte za mnou za 10 minut do pracovny, potřebuju si něco ověřit. Ano, madam. Myslím, že dlužíme Mezoně pořádnou omluvu. Neuvěřitelné. Scháněla jste mě, komandére? Mám tady velmi mnoho práce. Je tento kanál bezpečný, kapitáne? Teď už ano. Kapitáne Alekosi Pargimeo, jsem nucena obvinit vás ze spiknutí za účelem svržení suverénní vlády planety Ktaris. Bláznila jste se, Laverno. Vím všechno, Mezona je nevinná. Potřeboval jste se zbavit její vlády, která byla proti pokračování přítomnosti klingonských základen v jejich systému. Koukám, že si tady někdo udělal domácí úkol. Ano, sledoval jsem tento cíl. Ale ne z vlastní vůle. Nahlašte mě, jestli chcete. Ale nikam to nepovede. Rozkaz přišel z nejvyšších míst ve federaci. Ale proč? Klingony potřebujeme. Jsou to cenní spojenci. Nastala kritická situace. Mezonina vláda se chystala využít svého práva a neobnovit smlouvu o umístění vojenských základen. Nyní jsem jmenoval úřednickou vládu, která ovšem důvěru sněmovny nikdy nezíská. Časem, s pomocí médií, dojde planeta k závěru, že jsou nutné nové volby. Do té doby však už bude možnost protestu proti základnám dávno promlčená. Ale to je svinstvo. To je politika, komandére. Federace je ve válce. Jestli už nic dalšího nemáte, musím se vrátit k ceremonii. Pargimeos, konec. K čemu jsem se to jen propůjčila? Poručík Mendo, na váš rozkaz. Posaďte se, poručíku. Předpokládám, že jako kapitánův asistent jste byl s pozadím celé situace obeznámen. Ano, madam. Takže jediná loutka jsem skutečně byla já. Hlupačka, co věřila v zásady federace. Omlouvám se, komandére, ale měl jsem přísný rozkaz o tom nemluvit. Já to chápu, jen je mi z toho mizerně. Intriky, tajné dohody, vyšší dobro, úředníci, kteří kují pikle, aby bylo po jejich. Vás tohle nedeprimuje? Ani ne, já jsem jen úředník. Promiňte, tak jsem to nemyslela. Vím, jste kapitánův asistent a děláte svoji práci dobře. To jen celá tahle situace. Když pomyslím na Mezonu, je mi ze mě zle. Pokud se nepletu, veškerá obvinění byla stažena. Může volně odejít. Já vím. Kapitán už ji pro své zájmy nepotřebuje. Jako použitý materiál. Ale doma už má po kariéře, ne? Obávám se, že ano, madam. Jak se říká, politikova pověst je jako křišťál. Jak ji jednou rozbijete? Víte, ale ráda bych pro ní něco udělala. Našla jí nějaké místo, kde by se mohla uplatnit. Jako odškodnění. Chcete jí zařídit trafiku? Ale to není hezký výraz, Mendone. Takové uvažování vás není hodno. Omlouvám se, komandére, ale o něčem bych věděl, jestli mohu být tak smělý. Vy, Mendone? Příští měsíc končí současný velvyslanec Ktarisu při Radě federace. Co jí nabídnou tento post? Ale to je jeden z nejprestižnějších postů. Jak bych jí mohla něco takového zařídit? Velvyslance vybírá komise odborníků řízená nezávislým předsedou. Kdybyste dokázala najít takového, který by šel přesvědčit. Myslela jsem, že tihle komisaři se nedají ovlivnit. Vlak také nesvedete z jeho cesty, ale pojede jenom tam, kam mu položíte koleje. Ale v tomhle já chodit neumím. Nemusíte sama, madam. Jak jsem zjistil, současným předsedou je jistý ministr Fersen. Bob Fersen, bývalý admirál. No, chodila jsem k němu na akademii, znám ho docela dobře. Pokud by madam dokázala přesvědčit pana Fersna, že je to v zájmu federace jmenovat Mezonu Jal, věřím, že zbytek komise mu nebude oponovat. Víte co, Mendone? Zařiďte mi s ním spojení.
Už jsem mluvil s jeho tajemníkem. Před 2 hodinami. Pan Fersen vám zavolá ve 20:00 lodního času. No Mendo, ne? Neuvažoval jste někdy o vstupu do politiky? Ani ne. Jednou jsem si to slovo našel ve slovníku. A co tam stojí? Intriky, machinace, lži, vytáčky, demagogie a manipulace. A na to já nemám ty potřebné kvality. No, nikdy se nepodceňujte. Pane, všechny systémy jsou v pořádku, loď je připravena k odletu. Děkuji, komandére. Na povrchu vše vyřízeno? Ano, nová vláda se ujala funkce. Další vývoj je na nich. Jsem ráda, že je to za námi. Já také. A nemyslete si, že mě to baví. Chápu váš postoj a věřte nebo ne, cením si to. Je dobré vědět, že máte silnou morálku a že jsou vám intriky diplomatického světa cizí. Svým způsobem je to úleva. Myslím, že můj pragmatismus a vaše zásadovost se budou dobře doplňovat. No jistě, kapitáne.